Tak, ahoj, já jsem Lempl a rozhodl jsem se natočit návod na jak rozbalit Metin 2 soubory .ex a .epk. Tak, stáhneme si kompilátor, odkaz bude v popisku videa a musíme si vybrat z peku nějaký 2 soubory, který prostě budeme potřebovat rozbalit. Tak, nejdřív dáme Extraction Helper, tak pak tam zadáme cestu toho souboru, já to udělám tahle jednoduše a Create XML musí být zaškrtlé, Start, chvíli počkáte, ono se vám to udělá, že a teď uděláte to samé z .epk, také Create XML, tak a teď jdete do Source a tady to máte rozbalené, takže tady si upravujete, já upravím třeba, no já si nebudu nic upravovat, nebo jo, ukážu vám, jak to pak vypadá, takže upravím, tady je Metin 13, to je, co je nahoře tady napsáno, tak já tam napíšu video by Lempl, tak, pak si to hodím do toho klientu jenom, tak, a teď, jak to zaarchivovat, zazipovat. Tady otevřete Archive Helper a až se na to načte, tak makej ty kráme jeden. No, až se vám to načte, což se to nějak nenačítá, vůbec nechápu proč. No. No, jestli se nám to do 5 vteřin načte, tak já ukončím video a spustím ho zas, až to bude. Tak a video už se nám spustilo. Tak tady tahle a tady dáte, vyberete si, co jste si rozbalovali. Já jsem rozbaloval root, takže tady vyberu root a dám compiler. Takhle, ono se mě to myslím, že zeptá, nebo já už jsem si to myslím odškrtl. Tak, stisknete libovolnou klávesu a máte to tady už zabalený. Já to ještě názorně rychle předvedu na jednom klientu, abyste věřili, že to opravdu jde. Takže to si pak hodíme do pack a přepíšeme soubory. Přepsat. Tak. A teď jenom otevřu a uvidíte, že prostě se to, no tak to bude takhle, to je návod jak, no vy to možná neuvidíte, ale tady prostě, a pak se dá editovat úplně všechno pak, když si to rozbalíte, tak čau.